Strana 50, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. No, jak mám roznásobit závorku, které nevím, co v té závorce je. Vím, že tady je jenom nějaký součet. No, ale vím, že 4 krát nějaké číslo rovná se 400. Tak. A ze zadu mi pomůže dělení. 400 děleno 4, 4 děleno 4 rovná se 1 a 2 nuly k tomu, to se rovná 100, takže 4 x 100 rovná se 400, to vychází. Tak a tady použijte tenhle ten zápis. 4 x nějaké číslo rovná se 20, 20 děleno 4 rovná se 5, funguje to 4 krát 5 rovná se 20, je dobře. 400 plus 20 rovná se 420. Já si myslím, že tohle to jsme zvládli, tohle to zvládnete také na základě téhleté pomůcky. No a tady vidíme ještě odčítání, tak pozor, v závorce je odčítání. Takže 5 krát, které číslo rovná se 250, 250 děleno 5, 25 děleno 5 rovná se 5, 0 k tomu 50, 5 50 rovná se 250 a tady je to vlastně to samé, takže to tady mohu obsat. 250 minus 250 rovná se 0. Rychlé ukázky, tak si na chvíli přerušte video a zbytek příkladů zkuste vypočítat. Poctivě jste vypočítali, tak se podíváme na řešení. Tak já jsem počítal dobře, no a vy, vyšlo vám to 10x20, 210x30, 300, 200 plus 300, 500, 9x70 plus 9x2, výborně. Tak pozor, tady bylo odčítání, 2x2000, 4000 minus 2x300, takže 3400, 1x5000 minus 1x50, 4000. 950. Tak, máte, dokázali jste si poradit. Ono to na první pohled vypadalo náročně, ale když se vyznáte v roznásobování závorky, tak není žádný problém.